Čus lidičky, já vás vítám u dalšího dílu naší série Mr. Prepr. Máme pokračovat, podíváme se, co musíme všechno dneska udělat. Takže, co tady máme za úkoly? Pohřešované monstrum, ať je to čupakapru v lese. To je na dlouho. Chybějící těžební průkaz, najděte důlní průkaz do úrovně 4. To pořád nevím, kde mám najít. Nic. Skladování vodíku, podívejte se na úroveň 5. No. Tam se tak ještě nedostanu. Dokončíte třetí fázi stavby rakety, potřebné předměty. 20 elektroniky, 40 železa a vodíku. Pilulky, najděte způsob, jak od Jenny získat pilulku. Prosím. Jenny mi pilulku ještě dát nemůže, říkala něco o tom, že si nejřív musím získat výběru. Zajímá mě, jak to mám udělat. Ale jak to máme udělat, hele, s Jenny. Jenny, já si myslím, že... Počkej. Já se nejřív podívám jenom, kdy přijde agent s teplou vodou. Ty vole, zítra už. Ne, dneska. Dneska přijde agent. Kolik je? 9 hodin. Máme zakrýt. Tak ať nevypadá moc prozdřele. Seberem. Jo, a já, podle mě, já budu muset... Prostě s ní obchodovat, abych se dostal na nějakou úroveň. No, každopádně, snad musíme koupit nějaký semínka té slunečnice. Kuřice, kafe. Rajčata. Co jí můžu prodat? Pomaranče, podíváme se na pomaranče, jestli máme. Odkryt. Ale jestli mám dostatek vody, ty jo. Než přijde agent. Tak.
nahoru. Jsme na maximální úrovni. Takže teď s tou Jenny to určitě půjde. Já tam ty balíky sváně nechám. Takže by mě zajímalo, co na to řekne ten agent. Pošťák se ztratil, super. Už kde mi pošta chodit nebude. Dneska přijde agent. Tady to vypadá, že voda bude, tak je to dobrý. Jediný si mi řekne, jo. Nemám nic na prodej. Mám paštěku u sebe, ne? Je to nejpaštěka, to je borovkový džem. Akra. Tady nemůžu nic prodat. Ty vole, agent. Hej, jsme doma. Tady jinde. Já to mám zakrytý. Dobrý, chybí mi toto rádio, mám tady tři balíky. Tak schválně. Co to udělám? Tak schválně. Trojku jsem dostal, ale podezřelé předměty. Příliš mnoho balíků. Takže tři jsou moc. Kdyby mi to rádio.
25. Kde je 25. Tady je kráso. Něco chystáte a budu se vám dívat do skříní a skříně. Ještě pečlivě. Dbejte na to, abyste jim vstup. Je krásno. A to jenom díky těm balíkům, jo. Nebo ty prohledávat skoro celý barák. To se budeme po cestě. Já jsem zvědavý, co mi teď řekne Jenny. Není to na mě, tak jako ale... Takže to znamená lanovku opravit. Co to chce? 30 elektroniky, 30 železa. Tak. Elektroniku musím koupit, jo. Tak, vyjednávání máme. Já potřebuji. Kde to bylo? Zavařené borůvky dělat nemůžu. Borůvkový džem. Tři borůvky a cukr. Žádný cukr máme. Borůvky máme. To jde, jo. Tak
jo, mezi rybníkem. A všechno je zrychlení. Zastávka. No. Dobrá, to je palivo, super. Prachy na zemi. To asi všechno předpokládám. Už to dělej. Jo, tak to je dobrý, já myslím, že to zabere, zabere víc místa. Podívat dál. Nějaký žrádlo máme, to je dobrý. Vole. Pěkně jak hořu do té skály. To je zase oprava. Číhat. Nevím, co to je. Jo, musím, co to je. Co to je? Tanina, nůž. Super, to se hodí. Žádlo. Super. Oh.
jako ten klímek jako nejde sebrat, jo. A tady ten jde. Co jste to teda sená, no ale... Co mám dostat přes to? No nic. Tak, tohle to bude něco. Jdeme zpátky domů, protože je docela jako pozdě. Co to bylo? Mám hezky palivo. Jsem moc plnej. Tam dáme... Já vím, že jsem to, ale... Jsem plnej.
Tady už jakoby nic není, jo. Zpět k Joe-ovi. Tebe navštívím potom Joe, já potřebuji rychle spát. Daleká jízda moc nebude. To ještě byl srát. Ale benzín. Máme jenom trošku zblízka. Nahoru bude něco není. Ale to brát už asi ne. Jdeme se k Joe-ovi. Tomu zákonu nedá, ale... Já jsem tam ten benzín nedal, jo, a... To tu dám na prodej tady to.
tady uvaříme. Aspoň. Ať to najíme syrový. Jsem tak na pětku a tam to opravit. Se na takové rychlosti podíváme. Tady je hned danger. Nic jiného tady jako není, jo. Abych měl mít tu post. Jo. Hmm.
Jdeme se vyspat. Spát. Trošku funguje pošta. Tak jo lidičky, takže v dalším díle podíváme se na další úroveň v lese, kde je otazník. Uvidíme, co tam bude. Takže pokud se vám líbí video, dejte mi odběr, dejte mi like, po případě komentář pro video a těším se na další spolupráci s vámi.